Tak se připravte, za chvíli začínáme. Tak, co pak to tu máme? Páni salát. Tak co, jsou všichni ready? Za chvíli zjistíme, kdo z našich hrdinů dělá ty nejlepší saláty. Začíná děda profesor. Co to dělá? To má hlínu. To jsou nějaká kouzelná semínka nebo co? Tak se na to podíváme. Tyjo, to nechtem nasypal tolik. Teď je zalévá vodou. S tou vodou se trochu přenal, kamaráde. Měl bys být opatrnější, dědo. O, hned to všechno uklidím, počkejte. Jo, teďka všechno v pohodě. Co se to děje? Wow, jen si podívej ten dokonalý salát. Páni. Tyjo, on ten salát šmiká s hrdinskými nůžkami. Dává salát na talíř. Kousek bagety? Proč ne? Ach, ta vůně starých dobrých fazolí z konzervy. A je to. Páni, co to za dinosaura, profesore? To je ale krása. Dobrá práce, dědo. A jak to asi zareaguje, sestra? Hej, ta zelenina je na salát, ne na sláču. No, to už je jiná. Sestra krájí zeleninu na salát nožem. Co teďka? List salátu? Paprika? Tyjo, to je nádhera. To udělá moc pěkný. Myslím, že takový salát bude rozíchutnat. Ale ještě si musím počkat na salát od šéfky. Jo, šéfka z Remana vtipí náladu. Bere si trochu bílého drezingu a rozmatlá ho na talíř. Plátky chleba do mixéru, to je jako vážně, to je docela neobvyklý. A co se bude dít dál? Teď si vznikla drobky na talíř a krájí zeleninu na plátky. Jak elegantní. Ty tenočké plátky zeleniny už vypadají moc lákavě. Páni, podívejte se, to je ale podání. Šéfka je skutečná profesionálka. No, vypadá to, že salát máme hotové. Nastal čas na ochutnávku. Tak, co pak to tu máme? Páni, to je zvláštní salát. To je dinosaur. Ochutnám. To je čokoláda, je vynikající. A co je tohle? Fuj, nesnáším fazole. Hnos. What? Fajn, teď ochutnám tenhle salát. A to jsou skvělé oči. A chutnají fakt božsky. Je to vynikající. A konečně poslední salát. Doufám, že bude chutnat. Uj, to je tak nechutný, hrozný. Dobrá, tenhle mi nechutnal. I tenhle. Tady je naš vítěz. Cože já? Jasně! Jsi nejlepší na světě? Navrhuji, abychom mé vítězství oslavili malou party. Jupí! Profesore, teď není čas na nové experimenty. Máme tu nové kolo soutěže. Wow, to je milkshake! Máš rád mlečné koktejly? Jaký je tvůj oblíbený nápoj? Napiš nám to do komentů a možná uvidíš v příštím videu. Profesor se už nemůže dočkat, až se začne vařit. Co to má v ruce? Limonádu? Vypadá to, že nás čeká další lekce chemie od pana profesora. Tyjo, ty tekutiny umí míchat fakt dokonale. Asi je v tom zběhlý. A teď tam dá svou tajnou přísadu. Podívejte se na ty bublinky, tyjo. Vypadá to, že náš nápoj je hotový. I když to vůbec nevypadá jako maliční koktejl. Ale to je celý profesor. Vždycky nejde nějaké zajímavé a netradiční východisko. Sestra se rozhodla uhasit žízení limonádou. Jo, otevřít tu plechovku se spraytem není nikdy zrovna nejjednodušší. Jasně, musím s ním prostě zahrkat. Ale ne, to není dobrý nápad. Teď taši na limča. Jo, to jsem měla na mysli. To je škoda. Profesor a šéfka jsou nejsou moc nadšení. Ach jo. Ale ještě nějaká limonáda zbyla. I když ne moc, to je pravda.
co bude dělat. Wow, podívejte se na to. To je spousta lízátek. Teď dostáváš lehačku. To vypadalo hodně. Medvíci Haribo. To je skvělý nápadě, no? Skvělý. Ale šéfko je těžké překvapit tak jednoduchými nápoji. On nám teďka ukáže, jak se dělá pravý lahodný nápoj. Ty jo, teď si asi bude hodit lednička. A čekáme. Sestra už má svůj koktel skoro hotový. Dopadlo to skvěle. Ale ještě se to stejně nelíbí. Tak, vytáhneme si nápoj z lednice. Tak se na to podíváme. I když to vypadá spíš jako obyčejná ledová koule. Tak co teď? Páni, to je krásné a neobvyklé. Teď bude šéfka potřebovat kolu. Jen trochu koly. Natáhne si kolu do injekce. A co se asi bude dít dál? Ty jo, skvělý, to je podání. Tenhle nápad prostě stojí za to, i když má tak složitý recept. No je to na Rosie, aby se rozhodla pro ten nejlepší. Ty jo, podívejte se na to. Ten koktel je tak velký. To je skvělý. Ale ne. Koktel skončil na podlaze. Co teďka budeme dělat? Rosie si bude muset vybírat ze dvou nápojů. Wow, to je zábavný dým. Dá se to pít? Jo, je to vynikající. Miluju to. A teď ochutnám tohle. Blé, to je hrozný. Jo, tady je náš vítěz. Jo, konečně složené vítězství, jo. Do teďka to našim hrdinům docela šlo. Ale na to, co teďka přijde, rozhodně jsou připraveni. Jo, vaše oči vás neklamou. Je to perníček. A úplně co? To není snadné. Ale naši soutěžící jsou tak talentovaní a odvážní, že to určitě zkusí. Stejně nemají na výběr. Uvidíme, kdo to zvládne nejlíp. Tak hurá do práce. Naše milovaná šéfka už se nemůže dočkat, až začne. To je lahodný med. Šéfka ho je do hrnce. Ještě víc. Super. A co dál? Skořice. Mouka. Předáme to všechno k medu a zamícháme. Jo, z tohohle už se mi zbíhají sliny. Teď tam dá kousek másla a zase míchá. Ano, s takovým specialistou, jako je šéfka, je těžké soutěžit. To je blbost, já to budu mít lepší. Sestra by měla být opatrnější. Mohla by se s takovou udělat monokl. Vejce rozbila, teď tam dá mouku. Není to trochu moc? Jo, někde je sekra docela mimo. Myslím úplně něco jiného. Mezitím šéfka začíná mixovat těsto. To je vynikající. Těsto je hotové. Podívejte se na tu krásnou barvu. Teď ho hezky rozválíme. A pak musí šéfka chvíli počkat. A je to, těsto je hotové. Teď je čas použít do kreovátka. To je krásný perníček. Šéfko, bravo. Ale ona se nechystá udělat jenom jeden perníček. Vypadá to, že se chystá postavit svou prvníkovou chaloupku. Tak, a teďka se to dá úplně ze trouby. Co to dělá profesor? Vaše experimenty jsou někdy až moc nebezpečné, dědo. A jo, co uděláš pro vědu? A dobré jídlo, jistě, že. Vypadá to, že se chystá použít kružítko. To je zajímavý. Co dál? Pravítko. Dobrá práce, profesore. Teď musí ty tvary opatrně vytáhnout. Používá k tomu špachtly. To je ono, super. Profesorové figurky jdou do trouby. Tak, šéfka a profesor už musí počkat, až se jí stavní materiál upeče. Tyjo, co to je? Sestro, jsi si jistá, že toho těsta musíš tou s takovou silou? Každopádně se jí povedly pěkné kousky těsta. Aha. Tak, teďka to chce nějaké barvičky. Páni, to jsou ale krásné. Vypadá to, že s poslední barvou to máme problém. A co teď? Nějak to musí jít.
Jo, teďka už to určitě vymačkala všechno. Profesora, nic nevidím. No, chudák profesor. Myslím, že je v pohodě. Kdy jsme to skončili? Ach ano, to barevné těsto. Ještě, že sestra měla po ruce další tubičku barvy. Teď to těsto musí posledně vypracovat a udělat takovéhle klobásky. Teď ty klobásky spojí do jedné velké. Tak, měl by si z toho povést pěkný barevný šnek. Teď ještě trochu ozvíme posypem. A můžeme ho dát do trouby. Skvělý, to snad není pravda. Perníky šeky už jsou pečené. To je ale vůně. A teď je může začít zdobit. Tak, bílým krémem hezky okraje. Podívejte se na nádhernou chaloupku. Ještě trocha krému. Pojďte takovou krásnou chaloupku, je škoda jíst. Ještě trochu krému na ozdobení. A voilà. A teď je šéfka ještě ozdobí Skittles. A tady je samotný perníček. Myslím, že bude rád, že byli v takové krásné chaloupce. Teď je šéfka posype se mistrovské jídlo močkujím cukrem. To vypadá úplně jako sní. To je nádhera. Pane profesore, co máte za lubem? Jedla lepidlo? Pani. Vypadá to, že se profesor rozhodl postavit ne perníkovou chaloupku, ale perníkovou raketu. Tyjo. No, všechno je hotové. Je čas na ochutnávku. Pani, tohle perníková chaloupka je jako z pohádky. Nemůžu se dočkat, až ji ochutnám. Jo, je vynikající. A co pak to tu máme? To je perníček. Pojďme se projít. La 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 la. Wow, to je raketa. Ochutnám. Ta raketa asi nezvládne. A co je tohle? To je pěkný perník. No. Není špatný. Teď si perníček vybere vítěze. Tenhle? Ne. Raketa? Ne, ne. Aha, perníková chaloupka? Jo, tam je chutná nejvíc. Vítězí ona. Gratuluju. Děkuji. Kdo by o tom pochyboval? Tak, vezmu manelkovou zmrzlinu a dám ji do mixéru. Yummy. A co tam ještě dám? Nechutný sýr. Všechno to rozmixuju dohromady. Moc hezká modrá barva. Nádherný. Ale naprosto odporně to smrdí a chutná. Naliju to do zmrzlinovače. Tak a je to, tady je zmrzlina. Měla bych ji ozdobit. Tahle zmrzlina se nelépe zdobí žíželama. Fú, to je nechutný. Dám to sem. Tak a teďka udělám druhou zmrzlinu. Vezmu si červenou zmrzku. A teď s tím mám namíchat. A s tím lahodným gelem, jasně. Trochu červené, trochu modré. Měla by z toho být lahodná fialková. To je ostružinová. To je fakt dobrý. To je nádhera. Naliju to do mašinky. To je ale barva. A ta chuť je báječná. Ale že to musím něčím posypat. M&M's budou super. Dokonale. Dám to sem. Zajímalo mě, kdo dostane jakou zmrzlinu. Já začnu první, jo? Hurá! Je moc dobrá. Jo, chci taky. Báječná zmrzlina, výborná. A ten vaflový kornoutek je pěkně křupavý. Je vynikající. Mňam. A teď si jistu svou. Dobrá. Och ne, fuj. To nebudu jíst ani za nic. Yes, yes, je to pro tebe. Fuj, nechutná zmrzlina. Já se pozvracím, už nechci. Radši rychle dojím. Jak to jíš? To je tak nechutný. To je ta nejhorší věc, jakou jsem dojedla. Asi umřu. Ty jsi tak vtipná. Teď budete koukat. Tahle vanilková zmrzlina bude skvělá na můj nápad. S čím jí smíchat? Haha, myslím, že s hosticí.
To bude zmrzka. Bude mít jedinečnou chuť. Barva bude určitě krásná. Ale chudno to bude hrozně. Holkám fakt nezávidím. Teda z nich to asi dostane, ha? Tak, moje super směs je hotová. Zbývá z ní udělat zmrzlinu. Je opravdu, barva je moc hezká. A já to zmrzlinu ještě ozdobím kočičíma granulema. Fuj, to je hnus. Teď to dám sem a udělám něco lepšího. Let's go. Čokoládová bude dobrá. Tak, musím to si čím smíchat. Jahodový syrup bude skvělý. Ještě víc. Bude to sladké, ale hodné. Teď to rozmixuju. Skvělá chuť. To je ono. Naliju to do mašinky. A udělám tu nejlepší čokoládovou zmrzku. A ozdobím ji sladkými barevnými kroužky. Je krásná a dobrá. Dám ji sem. A kdo bude jíst tuhle mňamku? Kdo je ten šťastlivec? Páni, to je zajímavý. Pojďme se rozpočítat. 1, 2, 3. Vyhrál jsem. Podívám se, co mám. To je právě hezky. Nemílala jsem se. Co to sakra je? To je hrozný. Chudná to strašně. Yes, yes. Dobrá. A ještě končíš žrádlo. Blá. Hnus. Ty jsi to tak rychle snědla. Teď ty dělej. OK. Jo, já jsem dostala dobrou zmrzku. Je čokoládová paráda. To se dám s radostí. Vezmu si velkou zmrzlinu. Je obyčejná. Musím si něčím doplnit. Tak, fu, ryby jsou tak nechutné. Takže je tam dám všechny. Ještě nikdy jsem nedělala zmrzku s rybama. A pro lepší chuť tam dám ještě brokolici. Z toho se povede asi hrozná směs. Ale když se na to jen tak díváte, tak to nepadá tak špatně. Ale já vím, že to chutná hrusně. Tak, už bývá jen ozdoba. Marshmallows. Ať si holky myslí, že je to výborné. Ale je to hrozné. Dám to do krabice. Tak. Teď si taky vezmu velkou zmrzlinu. A smíchám ji s něčím lahodným. I když ne. Rozmyslela jsem si to. Dám tam tyhle chaluhy. Taková zmrzlina bude mít krásnou zelenou barvu. Dám ji do stroje a udělám zmrzlinu. Taky ji posypu něčím lahodným. Třeba tuhle krásnou sladkou posypkou. Vypadá to báječně, ale ani nebudu mluvit o tom, jak to chutná. Hotovo! Můžu začít první? Co tam je? O, to bude vynikající, krása. Musím to ochutnat. Ale ne, co je to za tvrdou chuť? Fuj, není to dobrý? Musím se dohromady a rychle to sníst. To bylo strašný. Chutná to jako tráva. Teď ty. Jo, jo, co mě asi čeká? A, to je tak krásná, s marshmallows. Vynikající. Ne, mílala jsem se, chudná to nechutně. Já se pozracím. Dělej, yes. Nemůžu, chudná to jako ryba. Nebudu to. Sněz to. Zkusím to. To se nedá jíst. Tak se podíváme, co tu máme. Už jsem to všechno vymyslela. Vezmu si obyčejnou bílou zmrzlinu. A pro barvu a chuť tam dám tuhle černou cibuli. Hodně cibule. To je ono. A všechno to doplním nutelou. Myslím, že chuť nutely tohle zmrzlení vůbec nepomůže. Ale to je jedno. A ta barva je pěkná. Nádherná fialová. Ale chutná to hrozně. A jak to smrdí. Tak teďka udělám zmrzlinu. Vypadá lahodně. A navrch dám medvídky Haribo. Jasně, že to vypadá skvěle, ale chuť je prostě odporná. Dám to sem a udělám druhou zmrzlinu. Tentokrát se vezmu duhovou zmrzku.
Je perfektní. A dám do ní tyhle slepičí pahejly. A trochu Coca-Cola by taky neuškodilo. Ne, vyluju tam celou láhev. To je lepší. Ano, a ještě tam dám kečup pro plnější chuť. To bude ale nechutná zmrzlina. Fuj, ona zčernela. Nechtěla bych to pít. Zbývá už jen udělat zmrzlinu. Vypadá zajímavě. A teď ji ozdobím tím bílým posypem. Černobílá vypadá skvěle, ale ta chuť je odporná. Tak holky, ochutnejte to. Ty já. Teď se podívám, co mám. Vypadá to hezky, ale jak to asi chutná? Ne, to se nedá jíst, hrůza. Haha, to máš za to. No drž se, já tě teďka spolknu. Co to tam je, nechápu to. Coca-Cola a kuře. A teď ty jes. Jo, teď já. Fialová, s lahodnými mrvítky. Ale ne, to je hrozná zmrzlina. Co to mám s obličejem? Nemůžu jíst, já to nechci. Musíš. Dobrá. Budu muset s ní sednout až do konce. Já se pozracím. Ahoj. Tolik věcí. Jako základ si vezmu vanilkovou zmrzlinu. S čím bych jí smíchala tentokrát? Teďka tam dám lahodné sladké Oreo. Miluju ty sušenky. To je paráda. A ještě tam dám nuggetky. Bude to zajímavá chuť. Všechno rozmixuju. To bude překvápko. Ta barva je skvělá. Ale na chuť to asi nebude tak dobrý. Samotné nuggetky jsou super. Ale se sušenkama to nebude tak dobrý. Posypu to ještě hranolkama. To jsem ale myslel experiment. Takovýhle recept ještě ani neexistuje. Tak a teďka udělám druhou zmrzku. Vezmu si čokoládovou. To je tak dobrá. A dám k ní brné jahody. Dám tam všechny jahody, co mám. To bude skvělé. A taky tam dám tyhle výborné sushi. Jsem zvědavá, co se z toho povede. Jako vždycky se musíš jen rozmixovat. Už je to hotové. Barva je docela dobrá, ale neochutnala bych to. Teď ještě udělám zmrzlinu a ozdobím ji čokoládovými hoblenkami. Vypadá to výborně. Ale ta vůně je hodně divná. A je to, může se ochutnávat. Uvidíme, kdo bude mít štěstí. Teď ty. OK. To vypadá výborně. Ochutnám. No je to tak nějak. Nemůžu se rozhodnout. Není to nejhnusnější. Teď ty. OK. Jsem ready. Hned ji ochutnám. Je čokoládová. Ale chutná nějak divně. Sím jí celou. Nepochopila jsem, co v ní bylo. Ty jo? A jo. Koukej, dojedli jsme to spolu. Skvělý. A takový hlad a dostala jsem jenom jeden kousek pizzy. To je škoda. Taky mi tě moc líto. Ale je tak skvělé, že mám tý pizzy mnohem víc. Ty? Tak to si ještě neviděla moji věž z pizzy. Podívej jí tu tolik, že sahá až do nebe. Ale první ta, která má nejméně štěstí. To je Diana. No to by stačilo. To vůbec není vtipné. To vím i bez vás, že budu jako první. A mám z toho velkou radost. I když máme jednu pizzu, je stejně výborná a teplá. Podívejte se, jak se ten sýr táhne. To je krása. Je moc dobrá. Hej, opatrně. Sleduj, kam vyhazuješ ty hlosky. Jaký je v tom rozdíl? Hlavně je, že mi chutná. Dost, přestaň to dělat. Dobrá, už jim to nebaví. Budeš to na mě házet dál? Tady máš na oplátku. Jste tak legrační. A jenom mě se nikdo nedotýká. Mimochodem je čas, abych jedla pizzu. Ach, ano, Diana, měla si pravdu, ta pizza je úžasná. A mám nápad.
Vím, jak to jíst nejpohodlněji, abych se neušpinila ruce. Můžu ji takhle hezky srolovat a udělat ní roládu. To je výborné a pohodlné. Jak chutně jíš. Podívejte, teď vám ukážu, jak jí spicu velmi rychle. No jak? To je hodně dobrý, co? Páni, nevěděla jsem, že tolik pizza jde do úst jednoho člověka. Jasně, že vejde. A co víc, můžete jíst několik pizza za sebou. Ojoj. Zdá se, že věci nešly podle plánu. Co teď? Prosím tě, čeho se bojíš? Toto teď je všechna tvoje pizza naše. A můžeme si to užít. A kde jsou moje pici? Nestydíte se? Pěkně drze jste mi je ukradli, zlodějky. Neječ na nás, my máme prostě velký hlad. Konečně, můžu začít se svojí picou. Čekala jsem na to tak dlouho. Páni, skutečný pád věže. To jo, ale nenormální věže, ale velmi, velmi dobré. Ach, trochu salámu to zbylo. Jen jeden tik-tak. Nemůžete se najíst jedním bonbónem. A já mám celou krabičku. Tak koukej, co má Diana. Ano, podívejte se všichni, co mám. Není to jen krabička, je to celé mega balení tik-tak. To je tak skvělé. Ale Lily je první. Já vím. O, můj tik-tak je z příchutí Coca-Coly. Miluji Coca-Colu. Lahodné, ale bylo toho tak málo. Mary, teď ty. Hurá, vždy jsem ready s ním něco dobrého. Co je to? Proč ty bonbony nepadají? A rychle do mý pusy. Mary postrácela všechny své tiktaky. Nic takového. I když jsou rozvaleny na stole, stejně se dají jíst. Vysavuje brčkem. Jsem potěšena. Diano, jsi jediná, kdo zbyl. Hurá, konečně můžu sníst svůj tiktak. Koukněte, kolik jich je. Jsou tak vynikající. Ano, je to vynikající. Možná, že se s námi podělíš? Tolik těch balení máš. Podělím? To určitě. Je to tak výborné, že to všechno s ním schutí sama. Sakra, jasně. Mám nápad, jak jí potichu ukrást alespoň jednu krabičku. Jestli natáhnu ruku z téhle strany, tak se toho rozhodně nevšimne. Mary, nastav ruku. Teď budeš jíst tik-tak. Hele, kde se to vzali? To už jsou moje bonbony. Dobrá, vám bude konec. Připravte se na útok bonbonové zbraně. Tu máte. Dost, stop, prosím, nech toho. Aspoň budete vidět, jak krásný bonbony. Je to tak, bombarduje nás bonbonami. A to jsou vynikající kulky. Můžeme chytat do pusy a jíst. To je prostě geniální nápad. Tu máte. Jej, asi mi došla munice. A nemám nic jiného k jídlu. Za to my jsme se najedli. Děkuju, Diano. Páni, no co tolik česneku? Souhlas. Taky jsem uražená. Smůla, holky. Já mám jenom jeden kousek česneku. Ale ty ho již první. No a co? Myslím, že to zvládnu rychle. Teď jen olupu tu šlupku, s ní se to nedá jíst vůbec. Páni, skvělý způsob čistky. A co jste si mysleli? Teď už ho stačí hezky zblajznout. Ach ne, nechci ho jíst. Měla se vidět svůj zkroucený obličej. Víš, co ti pomůže? Lizne česnek. S jeho pomocí to pojídání česneku nebude až tak hrozný. No tak, Lily, otevři si pusu. Pomůžu ti a mečkám česnek přímo tam. Ne, díky, zvládnu to. Ano, rychle otevři si pusu. Jestli to neuděláš, pomůžu ti sama. Tak co, líbí se ti to?
Chutná ti česneček? Ne, to je hrůza. Nic horšího jsem v životě nezkoušela. O, omlouvám se. No to je smrad. Teď my musíme čuchat ten hnus. Lily, vem si žvíkačku. Zkusit ti smrdí jako z kanalizace. O, díky. Žvíku bych se pro ně odmítla. Pomohla. Teď to je, jako kdybych ten česnek vůbec nejedla. Máš štěstí, že už se ho snědla. A já se k tomu právě chystám. Ale proč to jíst? Je tak hezký. Bude mnohem lepší, když se dám na krk a budu nosit jako ozdobu. Ne. Podle pravidel to musíš sníst. Tak dobrou chuť. Doufala jsem, že ten nápad z korálky zafunguje. Seš tak zlá, Diano. Ale stejně ten česnek nebudu tak jíst. Mám lepší nápad. Chcete-li česnek rychle a důkladně loupat, musíte hrát do sklenice a správně s ním zahrkat. Pak tam zůstanou všechny šlupky a samotné hlavy česneku lze normálně jíst. Wow. Ula. No, koukejte. Teď je může jíst. Come on! Jo, Lily, souhlasím s tebou, ten česnek je hrozný. Je tak, kdybych sedl odpadkový koš. Jo, a smrdí to taky tak. Ale to je v pohodě. Vím, jak se rychle poradit s tak tvrdým zápachem. Osvěžovat vzduchu pomůže. Vám něco pomůže, dokud nezmizí zápach z mých úst. Sakra, co teďka budeme dělat? Jasně, když výdech tak zapáchá, nastříkám tě osvěžovat přímo do pusy. A tu máš. Jej, vypadá to, že došel. A smrdí taky pryč. Jo, vůbec už to nesmrdí. I když to chutná taky strašně. Diano, teď je řada na tebe, aby si dal svojí porci česnečku. Holky, prosím vás, jak můžu sníst celou tuhle hromadu? Je prostě obrovská. Budeš muset jíst? Doufám, že se nepozvracím. Tak, zatím to docela jde. Vždyť jsem silná holka, pár strošků česneku vydržím. Fuj, to je tak hnusný, nemůže to jíst. Páni, jí to je se šlupkama. Wow. Tak, zbývá toho málo. Musím se s tím hnusem poprat. Hele, opatrně, naházejte na všechny strany. Lítá to i na Mary, i na mě. To je mi jedno, teď mě zajímá jen to, že mi zkusí zavání jako z popelnice. Jo, ten smrad je hrozný. Ale vím, co nám může pomoci. Jestli nějak ucpeme zdroj toho smradu, tak se ho zbavíme. A nemůžu dýchat, pomoc, pomozte mi. Doufám, že je naživu. Jasně, že je, prostě z toho smradu omdlela. Jsem v poho, jsem naživu, vše je OK. Promiň, Diano, aspoň to už nesmrdí. Zatleskáme a čas na česnek. Vím, že to nevoní moc hezky. Mám to hodně, ne. Ty? Já mám celou horu. A já jen jeden, ale taky jsem naštvaný. Etane, začínej, jsi chlap. Proč? Fu, to smrdí prostě strašně. A jak to chutná? Typni si, o nic líp. Chudák Ethan, nechte mě. Emo, teď ty. Musím. Možná lepší ho vyhodit? Hele, ne, yes. Co, budu smrdět? Fu, to je hrozné. No to je. Julie, čekáme na tebe. Mě někdo volá. Sedni si, nelži. Dobrá. Tak to je lepší. Jsem silná, zvládnu to. Ethane, nebuď tak zlý. Tak se podívej, jak to je vtipný. Proč vůbec jím tenhle humus? Víte, kdo tu chybí? Upír. Neblázni, Ethane. Zbývá jen trochu. Sněz ten česnek, nebo sním já tebe. Nech mě, i bez tebe je mi hrozně. Zezelenala si. Umírám. Konečně ten cirkus skončil. A kejsek nám o nikdy nevrátí.
dívky, porazil jste upíra. Zábava je zábavou, ale oběd podle plánu. Palačinky. Ethan má jednu, Emma jich má několik a Julie má celou věž. Mám hlad, tak začnu. Pro ozdobení palačinky tam dám šlehačku a M&M's. Je tak dobrá. Budu se obezvat až za ušima. Emo, teď ty. Taky si vylepším palačinku. Nejdřív ji musím trochu zvětšit. Pomůže mi k tomu váleček. A teď je čas na šlehačku. Dám jí tam celou horu. A marshmallow. A také bonbonky. Je to skoro jako dort. Obrovský a velmi dobrý. A jak to dáš do pusy? Nebojte se, vždycky si nějak poradím. Já chci taky rozvalit palačinky. Ethane, dej mi ten váleček. Na, tak a tak. A padá to. Přímo na nás. Promiňte. Na, tady máš. A teď žvíkačky. Ethan má hodně, Julie o něco míň a Emma se vystačí s jedním balením. Nebuď smutná. Wow. No běž od toho, to jsou moje žvíkačky. Tak začneme. Je tak šťavnatá a je jí tolik. Dej pozor, aby se ti vyšlo do pusy. Mám jí velkou, to zvládnu. Nevychlubuj se. Taky mám žvejky. Hej, Julčo, mám pro nás super plán. Pojďme ho zhypnotizovat, jo? A všechno si vezmeme, jo. Mám tady jeden speciální kruh. Ahoj, Ethane. Co chceš? Podívej se sem. Jo, zafungovalo to. Ruce jsou zavázané. Ber si žvejky. Co? Hej, nechte toho. Jsou moje. To je nefér. Haha, podvedli jsme ho. Vraťte mi, zlodějky. Už mám toho jíčení dost. Potřebuješ něco, co tě umlčí. Žvejka pomůže. Skvělý nápad. Jeden, dva, tři a stůl nám rozesnili citrony. Víme, že nemáte moc rádi. Emma jich má hodně, Ethan o něco míň a Julie jen jeden. Julie, začínej. Dobrá, no. Blé. Fuj. Ethane, teď ty. OK, no. Fuj. Dokonce i pro mě je to kyselé. Já se teď rozbrečím. Emo, pojď na to. Je to snadné. Je to kyselé, ale jí se to dá. I když ne, je to hnus. Vyplivni to. Možná, že nás zachrání šťáva? Skvělý nápad, Julčo. Tady je special kohoutek. Ethane, dej mi sklenici. Vydrž. Tyjo, fakt to funguje. Jedné sklenice ale nestačí. Žádný problém. I dvou bude málo. Ještě. A tady je. Tak obrovská. Ale i ta je skoro plná. Pozor, aby se to nedozlili. Tady máš talíř. Ne, nepomáhá. Teď něco seženu. Jsou tak vtipní. O, kyselá šťáva. Ethane, dělej, vykouzl něco. Snadno. Hot dogy. Emma má jeden, Julček má víc a Ethan 100. Chci začít první. A ještě kečup. A hostice. A co mě? Vypal, je čas to ochutnat. To je tak dobrý. Moc dobrý. Ethane, pojď. Teď to bude vynikající. Emo, můžeš mi dát ty omáčky? Jasně, ne? Super.
Ani nevím, jak je všechny vzít do ruky. Žroutík Ethan. Nemůžu toho nechat. Teď jsem na řadě já. A co když... Jasně. Co to tam je? Teď si udělám srandu z našeho žrouta. Jak se mu bude líbit balónek? Ethane, tohle je pro tebe. O, další hot dog. A těch není nikdy dost. Ham. O, bum. Opravdu bum. Co může být lepšího než Chupa Chups? My si myslíme, že nic. Juček má hodně, Ethan míň, ale má bohužel jenom jedno balení. Ty jo, já jich chci víc. A já jich mám dost. Tyhle žvejky budu žvykat až do konce života. Mazec. Emo, podívej. Ethane, podívej. Záviďte. To jich mám, co? Dva pohyby a všechny mám v puse. Jsou tak šťavnaté. Podívejte se, kolik jich je. Možná se přestaneš vychlubovat. I když já jich mám míň, žvejky zůstávají žvejkami. A jsou výborné. O, já jich chci víc. Jasně, trocha magie a podívejte se, jaký mám velký balení. O, ty jsi skutečný mák. Teď mám hodně žvíkaček taky. Mňam, mňam, mňam. Hej, jak se vám líbí moje bublina? O, držte mě, letím pryč. Povedlo by se mi to taky? Jo, a letím! Letím! Emo, koukni, letí pryč! Co? Emo, ty taky? Kde jste všichni? Co pak chce moje vnučka? Chce zmrzlinu? Takový recept znám, je to hračka. Aby měla zmrzlina správnou konzistenci, musí se jemně nasekat na kousky. To je snadný. Babička, my to taky dokážeme. Tak, tak, tak. Je to snadný. Hele, dávej pozor, mladá dámo. A nerozhazuj jídlo kolem sebe. Okay. Tak to dopadá, když se práce umou amatéři. Ne, to není dobrý. Udělám ji podle mého originálního receptu. Okay. Mléko se smetanou na nerovnou plochu. Nakrájíme jakékoliv čerstvé ovoce. Já mám jahody. A dáme do mléčného základu. Teď můžeme všechny pěkně rozkrájet. Až mota stuhne, můžeme ji nakrájet a srolat do ruliček. Jo, to můžu taky udělat. Krájíme a rolujeme. O nic nejde. Teď to dám do krýmku a ozdobím. Přidám šlehačku. Vypadá to nějak smutně. Ozdobím to barevnými skytlskami. Ještě tam dám trubičky a sušenky Oreo. Babička teď taky nakrájí zmrzlinu na kousky. A já jí poliju jahodovým syrupem. Babičku, děláš to špatně. Ale ten syrup bych taky mohla použít. A taky tam dám hrybomedvídky. A taky nějaké ovoce. Jahody a pak borůvky. A posypu to barevným posypem. Tadám! Perfektní! To je hrozné podání. Tady Jane, dívej se a uč se. Já na zmrzlinu strouhám trochu citronové kůry. Kyslá chuť citronu se skvěle hodí ke sladké zmrzlině. A z citronu se dá udělat neobvyklá dekorace. To koukáš, co? Teď přidám trochu ledu, aby zmrzlina déle vydržela. A k servírování, jako v těch nejlepších restauracích, použiju suchý led. Dodám trochu kouře a dám na to pokličku. Voilà! Tak to se jí povedlo, co? Je to nádherné. Takové podání jsme ještě jiný neviděli. Jo, babičina zmrzlina vypadá tak hezky. A kolik toho má v kelímku sestra? Podívejme se ale, která zmrzlina bude malé Glorie chutnat nejvíc. Chci tohle. Páni, to je hra se šlehačkou. To je fakt výborný. Wow, to je ale dým. Co pak to je?
Páni, toho jsem chtěla. To je hodně dýmu, fuj. A, je to kyselé. Tohle vypadá divně. A ani mi tu nechutná. Vybírám si tohle. Hurá, to je moje. Já viděla, že bych chutná, sestro. Babičko, Glory prosí o jídlo. Chci lízátko. Tohle to barevný na špily. Jo, tohle. Aha, babička je dělávala pořád. Musíme umařit karamel. Vezmeme tady cukr a přidáme ho do vody. A teď to musíme neustále míchat. Ty znáš taky recept, Emo? Já po mně opakuješ. Pořád se hádají. Dobrá, není to tak složité. Cukr a voda. Dáme to do jednoho kastrolu a mícháme. Tak, to bude paráda. Před naletím karamelu do forem musíme zkontrolovat jeho teplotu. Jinak by mohlo prasknout. Teplota je perfektní. Můžeme zalévat do formiček. A taky do toho dám kapku barviček. Glory, chce barevné lízátko, ne? Ano, babičko, dívej se, uč se. No jo, Glory chla barevné lízátko. A já mám přírodní barvivo. Babičko, ty máš takovou sílu? Ale to není všechno, co babička může. Teď to hezky naliju do formiček. A než ten karamel stuhne, dám tam tyčinky. Karamel stuhl a můžeme se skládat lízátko. Páni, to je ale umění. Stočím karamel do jednoho tenkého provázku. A teď ho stočím do velkého lízátka. Tak. Super. Mám to fakt pěkný. Tyjo. Páni, to je smrad. Jako by se něco pálilo. To je můj karamel. Ne, je spálený. Vnučko, ty jsi takový neplecha. Co mám dělat? No, já taky umím modelovat. Moje sestra tady má Play-Doh modelínu. Udělám tyhle malé párečky a stočím je do takového provázku. Jako to udělala Emma. Udělám taky duhové lízátko. I když nepoživatelné. Ale to nevadí, za to bude krásné. To mi docela jde. Tak. Skvělý. Všechno je hotové. Co pak si vybereš, Glorie? Babičin lízátka? Zázrak z modelín od tvé sestry? Nebo mega lízátka od těch kuchaře? Chci? Tohle? Vypadá normálně. Jakou má zvláštní chuť? Ochutnám tohle. To je divný. Voní to jako moje modelína. Ochutnám to. To je moje modelína. Kdo si bez dovolení vzal moje Play-Doh? To je krása. Je tak sladké a krásné. Vybírám si tohle. Hurá, to jsem udělala já. A teď chci jíst bramburky. Jo, to není těžké jídlo. Všichni jsou z toho nadšené. Zvládnou to levou zadní. Tak, a teď nakrájím brambory na tenké plátky. Hej, já něco takového nemám. Čím mám teda nakrájet? Musím si na to něco najít. A co? Jo, našel jsem to. Můj speciální kráječ. To je ono šimura. Proč? Podívejte se, krásné plátky se z nich vyklubaly. Ne, Jane. To je vám krásné brambůrky. Podívejte se na tento stroj, který jsem si objednala. Můžu s ním krájet brambory na spirálky. Dám je na špejly. A tohle se z nich povedlo. Báječný, co? No jo. Babička je udělá starým způsobem. Bramburky osmažím na pánvi. Chtěla bramburky a ne hranolky. A já udělal se spirálky ve friťáku. Friťáku?
Okay. To udělám taky. Konečně je vše hotové. Zbývá jen pěkně naservírovat. S paprikou a solí. Babička už má taky hotové. A já navrhuji na ně nalít více kečupu. Já je jenom osolím. Tady, vnučko, papej, papej. Babičiny bramburky tak krásně voní. Sej, sodě taky padají pěkně. Ale tyhle bramburky jsou prostě nádherné. Jak jim mám začít? Co to je? To je hodně kečupu. Ty musela dělat Jane. Ona miluje kečup. Dá se to jíst. Co to je? Smažené brambory? Fuj, to jsem vůbec nechtěla. Wow, tyhle jsou skvělé. A chutnají úžasně. Vynikající. Vybírám si je. Jo, vyhrála jsem. Páni, Bara má štěstí, má celou misku popcornu. Nek má něco menší, ale moc se nezlobí. Juč ale štěstí neměla. Má jen jedno zrníčko. Julie, začni. Mám nápad. Kde mám žehličku na vlasy? To se hodí. Povedlo se to velmi rychle a chutně. Super, jsem další. Teď ten popcorn rychle udělám. Páni, my jsme nevěděli, že jsi kuchař. Zapište si recept. Vezmeme pánev a nesmíme do ní zrna popcornu. Počkáme pár minut a užíváme si to. Páni, to byl výbuch. Pozor, holky. Niku, to byl teda opravdu výbušný recept. Já mám svůj vlastní způsob, jak udělat popcorn. Smícháme kus s omáčkou tabasko a necháme to vypít nejlepšímu kamarádovi. Co? Proč se to tak peče? Tak vidíte, a je to. Díky, Niku. Pálí, pálí. Je to tak výborný. Páni, kolik gumových očí má Bára a Nik. A Julie má zase jenom jedno. Tak málo. Stroskotanče. Niku, jestli jsi se nevšiml, tak Julie nemám moc náladu na ty tvoje vtípky. Takže na, tu máš. Proč se hned prát? Já se ti pomstím. Niku, co jsi zase vymyslel? Vymáčknout si kečup na oko? Fu, to je hrůza. Julie, jestli chceš, můžeš si dát moje oko. Co, to je opravdu tvoje oko? Ano, vezmi si ho. A dostaň ho ode mě pryč. Báro, bacha, snědla si někomu oko. Zachráním tě. Opatrně. Šále kavy po ránu je to nejlepší. Co, co to je? Oko? A kamarádi, no vy jste teda vtipálci. Teď já. Jsou tak dobré, mohla bych jíst celou věčnost. Páni, to je apetit. Tak teď já. Zapínám turbo režim. Báječný. Páni, nekutuj se všechno sjedl na jeden zátah. Možná jste podílí s holkami? Mají takový hlad. Jen jedno, prosím, prosím. Nejsou moje. Niku, nemůžeš jíst tolik očí najednou. Pozdě. Teď můžeš vidět všechny žertíky, holek. Fu, já toho tolik nesním. Dejte to ode mě pryč. Jen jedna? Ta zvládnu. A co je tohle? Klídek, to zvládnete. Začnu první. Báro, to je semínko. Nemusíš ho jíst, musíš ho zasadit. Pozor. Báro, sleduj, kam to házíš. Teď tě zasadím. Tak, a teď můžeš růst. Proč neroste? Báro, musíš chvíli počkat, dej mu čas. Já začnu první. Hlavně jíst rychle, abych necítil tu chuť. Fu, to je humus. Nutně to musím zapít. To je ono. Učím se to. Musím nutně zalít si semínko. No. Zemětřesení, skryjte se. Nebojte se, ten vyklíčil jí semínko. Nyní má Bara vlastní brokolici. To je nechutné. Nesnáším brokolici. Hrůza. Bára, měla by se sumít. A ty bys měla sníst svoji brokolici. Ne, jen brokolici ne. I když mám nápad, jak se jí zbavit. Podívejte, tam je chobotnice. Julie, jestli budeš podvádět, tak se ti to stejně vrátí.
Navíc Nick se pro tebe už něco vymyslel. To bylo vynikající. No tak na, tady máš ještě. No, to je hnus. Příště aspoň nebudeš podvádět. Páni hranolky. Všichni jsou tak nadšení. Vždyť je to tak dobré. No, akorát Julie má trochu smůlu. Má jen jednu maličkou hranolku. Jak výborné. Ale je toho tak málo. Chci ještě. Teď je. Báro, dej mi pár hranolek, prosím. Co? Aspoň jednu. No jasně, vem si. Nedám. No počkejte, já vám ještě ukážu. Julie, to nebude moc hezké, jestli jí tam dáš to chili. Co? To ti patří. Báro, musí se na lahve schladit. Ale ne kečupem. Cítím se už lépe. Okay. Tolik kečupu mi bude stačit. Nejkouhlí, dej si hranolky, nebo ti žádné nezbudou. Co? Velmi chutné. Díky, Niku. Snědla jsi mi všechny hranolky. To ti neodpustím. Na, tady máš. Neku, neboj, příště si dáš větší pozor. Páni, velké balení Pringles. To je štěstí, Neku. A Bára má celou pyramidu. Prostě super. A Julie má jen jeden. A je tak maličký. Teď to napravíme. To je lepší. Chutné. Neku, tvůj tak. Co? Neotevírá se to. Opatrně, nevelamej si zuby. Pro tyhle případy s bonusím pilu. Opatrně, aby jsem neublížil. Tak a je to. Koukejte se. Neku, otevři pusu víc, čipsy už letí k tobě. Konečně. Mňam. Opatrně, Neku, spadne ti to na hlavu. Au. Neku, jsi v pohodě. Asi ne. No nic, začnu zatím jíst velahodné čipsy. Tyjo, Báro, ty máš teda chuť k jídlu. Hej, dávej pozor, kam to házíš. To je tak dobré. O co jsem přišel? Neku, radši zůstaň pod stolem. Bára nás tady bombarduje. Julie, dolů. Po druhé už se nedám. Páni, ty jsi se ochránila, ale Nik ne. Pozor, probíhá tu stavba. Báro, bacha na tvoji věž. Aha! Funguje to! Co se stalo? Julie, máš se smůlu. Jen jedno skytlos. Na rozdíl od Nika. On jich má celý talíř. Páni a Bára má na oči všech barev. Jen jedno tak maličký. Klid, mám nápad. Julie, nejsem si jistý, jestli to bude fungovat, ale můžeš to zkusit. Come on! Tyjo, to je třída. To je lepší. Páni. Jak chutné. Klidně budu jíst si skytos navždy. Páni. Niku, tvůj tak. Podívejte se, co dokážu. Páni, ty jsi plný překvapení. Musíš ale ještě trochu trénovat. Ach ne, moje skytos. I když já vím, kdo jich má mnohem víc. Neku, nemyslím si, že se jí to bude líbit. Hlavně jsi toho nevšimla. Ruce pryč. Au. Tohle všechno je moje. Kterou barvu bych měla začít? Z téhle nebo téhle? Ne, chci tuhle. Nemůžu se rozhodnout, je to tak těžké.
vám to. Co to je? Loterie, která mi pomůže vybrat barvu. Tak, jaká tam bude? Pojď sem. Ano, to je to pravé. Zelená, začnu s ní. OK. Jak chutné. Miluju Skittles. Chci vyzkoušet všechny. Jak chutné. Zajímavé, co je tady? Co je to? Wow. Tyjo. To je gigantská Skittleska. Je tak obrovská, asi moc dobrá. To je pravda. Okay. Moc dobrá. Páni, to je s překvápkem. Holky, dejte mi ruce, je to hodost pro všechny. Páni, Twix, to je mňamka. What? OK. Kamarádi se nemůžu dočkat, až začnou výzvu. Jsem první. Můžeš být opatrnější. Mám nápad. Měj slitování. Julie, buď opatrná. Teď tady všechno rozfikáš. Hotovo. Jejda. Jak chutné. Může jíst navždy. Julie, ty jsi tak ušmudlaná. Je čas, aby se sumila. Jdu na to. Páni, tak rychle se sundala ty obaly. Super. To je výborné. Jenom něco tomu chybí. A teplé mléko bude to pravé. Au. Páni, to je opravdu čokoládové smoothie. Dokonalá kombinace. Teď já. Páni, máš si v Twixe úplnou zeď? A teď ji trochu poopravím. Kde jsou moje stavební materiály? Nutella, to je ono. Postavím teďka doopravdický mrakodrap. Niku, neměl se nechat holky samotné se svými Twix. A co se děje? Ne! Niku, nejsi zraněný? Vždyť mám helmu.